Takže ahoj, já se jmenuji Lucky Luke a vítám všechny u návodu na přání, jak zprovoznit hru Open Rails. V tomto návodu, nebo to bude zřejmě více dílů, se samozřejmě budeme věnovat, jak zprovoznit tuto hru a budu se teda věnovat úplně začátečníkům, kteří teda tuto hru vlastně neviděli. A vlastně i těm, kteří vlastně neznají hru Microsoft Train Simulator, protože Open Rails je v podstatě takový nástupce a využívá vlastně stejný soubor složek. Takže to je takováhle první informace, protože ten, kdo vlastně viděl nebo už hrál Microsoft Train Simulator a orientuje se v této hře, tak asi nebude mít s touto hrou nejmenší problém, nebo možná nějaký menší, jo, ale řekněme, že to bude všechno v pořádku, ale ten, kdo neviděl MSTS ani z rychlíku, tak samozřejmě ten bude mít velký docela problém, jak vůbec tuto hru zprovoznit si myslím tedy, tak jsem se rozhodl udělat i tento návod. Samozřejmě jsem to plánoval, ale také jste si o to řekli, tak že do toho se můžeme pustit. V první řadě si ještě je dobré si říct, že Open Rails není taková klasická hra, na kterou jste zvyklí. To znamená, že si ji vlastně nainstalujete třeba z CD nebo přes Steam, to je jedno. Nainstalujete si to a vlastně základní herní obsah už je tam a vlastně můžete hned hrát. Takhle to bohužel není a Open Rails je v podstatě, dalo by se říct, takovej, řekněme tomu, startovací program a vlastně veškerý obsah vlastně si tam musíte do toho nainstalovat. Po případě, pokud je samozřejmě jakoby není zadarmo, tak samozřejmě si ho koupit. Nicméně, jak už jsem vám říkal, hodně toho je tady zadarmo, takže si myslím, že se do toho teda už můžeme pustit a nebudeme dál to zdržovat. Tak. Nejdříve je potřeba si tady vytvořit vlastně složku a vlastně složky, kam budeme vkládat. Ať už tedy vlaky, nebo samozřejmě tedy, nebo tedy tratě. A další, takže vytvoříme si nějakou složku, já třeba tady dám OR návod, jakoby Open Rails návod, tak sakra. Tak, o. Tak, jsem si říkal, co se to děje, dobrý návod, tak. Jinak tady ta hlavní složka se může jmenovat jak chce, tady to ještě na tom tolik nezáleží. Ale teď už přijdou složky, které se musí jmenovat přesně, jinak vám to nebude fungovat. První složka je Global. Ve složce Global je vlastně kolejvo a ještě nějaké základní prostředí, tuším tedy, aspoň doufám, a vlastně tady je taková jedna záludnost. Co se týče Globalu, tak jsou vlastně u nás dvě nebo dva druhy kolejiv, které využívají nějakým způsobem Global. Je to tedy kolejvo tratě Brno-Praha nebo takzvaný rozšířenější určitě aspoň tedy celosvětový X-Track. Protože X-Track je určitě celosvětově rozšířenější, tak se budeme věnovat tomuto Globalu. A to teda za prvý a jinak jako v podstatě, protože jsem si taky vybral trať, pak kterou si ukážeme, kterou vlastně využívá vlastně kolivu extract. Takže to je global. Potom je sound. To jsou zvuky. Pak je routes. To jsou tratě. A ještě na závěr je tedy trains, kde jsou vlastně vlaky a vlastně vytvořené soupravy. Tak. Ještě ve složce Trains si musíme vytvořit složku Trainset a složku, já doufám teďka Sonsist, no to říkám, tak za to bude napsaný správně. Snad to je napsaný správně, když tak bych se pak na to ještě podíval, tak. A tedy, takže tady vlastně v Trainsetu máte si tam nainstalujete veškerý, ať už to jsou vlaky, vagóny a vlastně Consist, tam vlastně si nainstaluje, nebo tam si vlastně pomocí programu, což nestihneme určitě v dnešním díle, tam si vlastně vytvoříte soupravy, s kterými pak budete jezdit bez toho, to prostě nejde zprovoznit. Tak, teďka už vlastně jsou tady základní složky, které už máte. A teď je dobré si vlastně vytvořit nebo takhle nainstalovat ten herní a stáhnout samozřejmě ten herní obsah. V první řadě budeme potřebovat Global. Tak já teda použiju, protože budeme používat české tratě, nebo ukážu vám české, vlastně české tratě, tak budeme používat takzvaný Uniglobal, což je vlastně takový global, kde používají vlastně kolivo X-Track, plus ještě tam je UZK 320, nebo vlastně základ je X-Track 320 a vlastně další rozšíření UZK 320 a vlastně používají to české tratě vlastně na bázi X-Tracku, ale co se týče zahraničních tratí, nefunguje každá, ale já si myslím, že pro tady ten účel nám to bude stačit. Takže tak tady si to můžete stáhnout, je to teda, když napíšete Uniglobal, to tady hned máte, to vidíte. Tak já jsem si to už stáhnul, takže já jsem vám chtěl jen ukázat samozřejmě, kde se to dá stáhnout.
To je tady, takže tady vidíte, že mám Uniglobal, takže si to musíme samozřejmě rozbalit. Tady teda musíte ještě vlastně dotratit. A pak je tady ten samotný ještě global, jak jste tady viděli. Tak. Teďka teda si to rozbalíme. Takže já jsem si to tady dal sem do Ečka a vlastně to tady rozbalím zatím do tohohle, tak. Takže to tady dám. Tak. Já už to tady vlastně mám, tak ono to je jedno. Tak. Už rozbalím, tak ještě musím chvilku počkat, než se to tady rozbalí. A vlastně další věc je pak, co budeme potřebovat, je samozřejmě trať a vlak. Vlak ten tady zatím nemám, takže se zatím můžu stáhnout, než se to rozbalí. Já si budu používat vlastně, který vlastně soupravu, která už vlastně má i konzist, protože ten se taky musí vytvořit v určitém programu, jak jsem říkal. A v podstatě a má i kabinu a zvuky, protože vlastně tam všechno nemusí mít kabinu a zvuky, a což samozřejmě může být určitý problém, protože tam vlastně to je nějakým způsobem těch souborech, to tam je nasměrovaný, ale to se když tak tomu teďka nebudeme věnovat, to se budeme věnovat v dalším díle. Takže tady máme ten Uniglobal. Jo, tak teďka teda tady zatím dáme ten global, asi si skopírujeme vlastně do složky, nebo přepíšeme tím samozřejmě složku global, kterou máme tedy tady. Takže tady vidíte, že máme global, takže samozřejmě to překopírujeme a je to. Tak, tady počkáme, jestli to se skopíruje. A pak si tam ještě nainstalujeme i ten vlastně vlak a pak tu trať a pak už to bude vlastně všechno. Pak už si to akorát zkusíme vlastně, jakoby jak teda to nastavit ještě v OpenRails, který si tady ještě musíme stáhnout. Já už to teda tady mám, ale když tak vám se mi řeknu, kde si to už tak můžete stáhnout. Takže počkáme zase, až se to tedy samozřejmě tady všechno překopíruje. Já to takhle dělám, abyste samozřejmě to všechno viděli, jak to samozřejmě dělám. A aby to nebylo prostě, že to tady nějakým způsobem si ne, abyste prostě viděli přesně tak, jak to je, protože jsem si říkal, že to bude asi nejlepší, tak. Tady už je teda ten global. Tak a teďka teda tady vlastně jsem si stáhnul teda ten vlak, že jo, takže, nebo to je vlastně motorová jednotka. Takže to dáme vlastně zase do složky train set tady to. Takže to zase tady rozbalíme do složky train set. Tak OR návod teďka, kde to tady. Jo, mělo by to být tady. Jo, tady to je, takže train set, tak. Tak už to tady je hotové, takže se na to podíváme. Takže trains, trainset a tady máme řadu 844. Tady vidíte, má to i vlastně zvuky a i kabinu, když teda to není tuším jakoby originální, ale to je jedno. Teďka tady máme tu složku consist, to znamená vlastně, kde je ta vytvořená souprava. Takže to si tady překopírujeme zase tady do složky consist, takže to tím přepíšeme. Tak a tady vidíte, že už v té složce consist máme tedy vlastně už teda zhruba jednu, nebo vlastně tu jednu motorovou jednotku, tak. To je tedy vlak. A teďka teda ještě samozřejmě musíme si stáhnout trať. Tak já jsem si vybral tady vlastně lokálka MSTS, protože je taková asi. Tak tady to je, je to asi třetí teda, když se na to podíváte, už tam teda stažený je to lokálka nebo trať Hradec Solnice, což vlastně tuším, že to je jedna z prvních vůbec tratí, která se byla na Microsoft Train Simulator, akorát tady to je teda remake, tady to je i napsaný. A já už to teda mám stažený, takže samozřejmě tady pak můžete stáhnout, ale už to mám stažený, protože jsem se bude chtěl trochu ušetřit čas, takže to tady máme. Tak, tady vidíte lokálka, to je ono. A vlastně tento soubor musíte vlastně překopírovat, nebo vlastně spíš extratovat, nebo prostě musíte to nainstalovat do složky routes, nebo takže nevím, proč to dělám takhle, když to můžu vlastně takhle, to můžu vlastně prostě rozbalit, no teďka jsem na to konečně přišel, na to slovo rozbalit do složky routes, takže to rozbalíme do složky routes neboli tratě. A zase se na to samozřejmě podíváme, takže tady OpenRails návod a routes a máme tady trať lokálka.
A tady je problém, že nějaké další záludnost utratí, které může být, že některé starší tratě využívají vlastně soubory z původních tratí, co se týče MSTS, a tam teda může být problém, že pokud vlastně tuto hru nemáte, tak si asi na té trati nezajezdíte. Takže teď už teda máme tady, pokud si teda podíváme, Global už teda máme nainstalovaný, Routes, nebo vlastně trať už máme taky hotovou. A pak tady vlastně vlaky, už tady máme teda tu soupravu už vlastně jakoby naprogramovanou a máme už tady tu soupravu nebo vlastně tu motorovou jednotku. Tak teďka já si vlastně nainstaluju tu OpenGL, já to tady sice mám, ale jenom chci ukázat, jak to teda vlastně si to stáhnout a jak to teda přesně i nainstalovat. A hlavně tedy tam vlastně zprovoznit, takže já to tady, když tak se to nainstaluju, tak buď to můžete tady stabilní, nebo tady asi podle mě je lepší vždycky ta experimentální, protože vlastně je nejnovější, tak si to tady stáhnu. Tak už se to stahuje, za chvilku to bude stažený. Taky to je důvod, proč tam není ten herní obsah, protože to má tady vidíte jenom vlastně 8 GB, a pak po rozbalení to má tuším asi 16 GB, teda pardon, mega, samozřejmě se omlouvám, megabajtu, jinak kdyby tam byl ten herní obsah, tak to má samozřejmě daleko víc. Už jakoby v tom. Tak, teďka teda tady si dáme teda to Open Rails Testing a Ježiš, já jsem, no tak teď uděláme jinak, tak já jsem to udělal špatně samozřejmě. Takže teď, protože já jsem samozřejmě jsem se tady rozbalil jakoby do toho a ne, vlastně ne pod nějakou složku, ale to je jedno, takže teď už jsem to trochu tady střihnul a mám vlastně jsem si tady už tady rozbalil tu OpenRails vlastně tady do té složky, no to jsem dělal trošku chybu, nevadí. Takže teďka vlastně si podíváme na OpenRails, takže si to otevřeme. A teďka teda vlastně jak tam zprovoznit a docílit toho, abyste si mohli zahrát. Tak v první řadě musíte dát tady vlastně nastavení. Pak dáme tady, musíte dát obsah. A já tady teda přidám vlastně to, co mám nainstalovaný, takže dáme tady přidat. Pak dáme tady tento počítač, já tam teda v Ečku a tady dáme to OR návod. Tak to tady dáme. A se tam musíte vlastně by, jakoby najít tu cestu. Tak necháme název OR návod, to bude stačit. Tak a teďka teda tady už to je, takže dáme teda tady instalační profil OR návod, tady musíte dát, tam vlastně nic na výběr mít ani nebudete, protože v podstatě nic jiného tam mít nebudete. Já už samozřejmě už to tady mám hotový, takže už to mám samozřejmě jiný, ale takže vy už to tak mít nebudete. Pak si tady zvolíte trať vlastně lokálku, režim aktivita. Pak vlastně tady dáte lokomotivu, to máte teda to co jsme si nainstalovali, tu vlastně tu řadu 844, RegioShark, ty vlastně konzist, nebo vlastně vytvoření soupravy dáme třeba tu jednotnou. A pak dáme třeba tady začátek trasy, tak to je jedno, Hradec, třeba tady dáme třeba Solnice, to je jedno. Tak čas, roční doba, počasí, to samozřejmě nechám na vás. Pak, co je ještě tak asi dobré, možná, tak ještě tady třeba si nastavíme, to si pak řekneme příště, pak třeba ještě nějaký rozlišení a tak dále, ale v podstatě to bude tak nějak všechno. A teď už tedy vlastně, když už máme nainstalovaný herní obsah, jak jsem vám ukazoval, takže už můžeme jít do finální části a to, že si vlastně tady dáme spustit. Takže tady dáme vlastně spustit, když už tady to všechno máte nastavené, jak jsem vám říkal. Takže spustíme. Teďka už jsme ve hře, já jsem to bohužel musel střihnout, protože mi vlastně tam ty AverMedia prostě to neskousla, to, že jsem najednou ještě zapnul hru k tomu, takže bohužel jsem to teda musel jakoby střihnout a teda co jsme dali to tlačítko spustit, tak jsem to načetl a jak vidíte, jsme tedy tady vlastně v samotné hře, takže se na to můžeme podívat, můžeme to tady jenom zkusit, jestli to samozřejmě všechno pojede, abyste neřekli, že třeba to se to jenom tady jakoby nainstalujete, vidíte, že už to tady jede, jsme tady na stanici Hradec, ale to je v podstatě jedno, protože tady ten návod měl sloužit samozřejmě k tomu, aby jsme si ukázali, jak vlastně vůbec nainstalovat a samozřejmě zprovoznit tuto hru. A pokud byste měli zájem, tak si samozřejmě můžeme ještě nějakým způsobem ukázat samozřejmě další návody, to znamená nějaký záludnosti, vlastně jak si nainstalovat vlaky a vlastně jak to udělat tak, aby vám fungovaly jak kabiny a zvuky. Tak to už asi ale bude pro tenhle díl všechno.
No, tady je jen takový úvodní tutoriál, úvodní návod a určitě pokud budete mít zájem, tak se uvidíme u dalšího vlastně videonávodu. Takže pokud se vám líbil tento návod, určitě dejte like, odběr nebo komentář a snad se uvidíme příště. Tak se mějte. Ahoj.